Půlmaraton Catch Rohov Catch je již tradiční sportovní událostí, která je konána v rámci česko-polské spolupráce. V rámci zhodnocení akce je každoročně pořádáno společné setkání všech organizátorů v kulturním domě v Catchi. Zasluha největší do osob, které pomáhaly v tom půlmaratoně, volontariuše, organizátoři, sponsoři. Po prostu im się należy największe podziękowania za to, że przyczynili się do tej organizacji. Rok od roku stąpa počet uczestników. Zaczyna być atraktywnie i pro ty třeba handicapowane závodníky, takže určitě je to běh, který má, myslím si, že dlouhou budoucnost. Konec konců příští rok je půl kulaté výročí 5. ročníku, kdy se pokouší znova gmina Catch získat finanční prostředky z dotačních zdrojů na částečné nebo na úplné krytí celé organizace, celého průběhu. A my, pokud to bude v našich silách, budeme samozřejmě i nadále partnery toho projektu, protože je to i pro naši obec velmi prestižní záležitost. Nejinak tomu bylo také v 4. ročníku půlmaratonu. Při této příležitosti byli všichni organizátoři oceněni písemným poděkováním, a to včetně naší televize. Projevy díků obdrželi také starostové Rohova, Sudic a místostarostka Třebomy. Na drugi rok stoimy przed 5. półmaratonem, jako jubileuszowy 5. półmaraton. Zwracam się, skorzystając z tej okazji, z gorącą prośbą o pomoc w organizacji tego 5. półmaratonu. Jest to jubileuszowy naprawdę półmaraton. Marzeniem moim, nie ukrywam, jest osiągnięcie złotego biegu, żeby jednak ta współpraca między starostwą Rohów a gminą Catch układała się bardzo pozytywnie. Na razie układa się super, także jestem bardzo zadowolony z tej współpracy. No, chciałbym, żeby osiągnęliśmy ten umarzony sukces, cel, żebyśmy otrzymali złoty bieg Catch Rohów. Jde vidět, že je to opravdu akce na úrovni, kterou organizují tady se vším všudy přátelé v Catchi, a má určitě určitou úroveň, o které svědčí i hodnocení samotných běžců, a kteří v podstatě rok od roku hodnotí celý ten podnik jako velmi, velmi zdařilý po organizační stránce. I proto vlastně tento půlmaraton získává každoročně certifikát jakosti jako jeden z nejlépe hodnocených půlmaratonů. Pro všechny to byla jedinečná příležitost, jak si sdělit své dojmy a nápady pro příští ročníky. Určitě budeme velmi rádi, abychom se všichni tady sešli i v příštím roce, kdy budeme vyhodnocovat 5. ročník. A já přeju všem, kteří se podílí na organizaci, aby vyšel ten půlmaraton přinejmenším tak jako předešlé ročníky. A za to jim všem moc krát děkuju. Pro Hlučínsko s Catchem Markéta Janíková. Ahoj.